Jsme na střeše bývalého zemského domu v Brně, v centru města, na rohu Veveří ulice, v nynější budově Jihomoravského krajského národního výboru. Vyšplhali jsme se sem na tuto větrnou hůrku s určitým úmyslem. Chceme totiž odkryt její přínos kulturní historii Moravy. Zde totiž před téměř 50 lety bylo poprvé zřízeno studio brněnského rozhlasu. Zde se 1. září 1924 poprvé vysílalo jako ze studia rozhlasu neboli radiožurnálu tenkrát ještě Brno. Dověděli jsme se, že vlastně se začínalo již na předměstí brněnském. Ano, to je pravda. Poštovní správa už v roce 1922 zřídila telegrafní, radiotelegrafní stanici v Komárově. Ta tam vlastně ještě dodnes. A na této stanici byl umístěn, instalován vysílač 1 kW o 1 kW výkonu. A byl určen pro telegrafní provoz a zároveň také se dala na něm vysílat radiotelefonie. Na tomto vysílači byl mikrofon, který zapínal přímo. Technik, který vysílač obsluhoval a který také dělal různé pokusy už předtím, než vlastně začal první radiofonický přenos a než první provoz začal. To bylo někdy začátkem roku 1924 a já sám jsem první vysílání, pokusné vysílání slyšel někdy v dubnu, kdy po odhlášení pokusného vysílání někdo zahrál tam na housle Hvižďálkovu podzimní píseň. Potom od roku 1924, někdy od 12. či 15. května, začaly se tam vysílat už burzovní zprávy, které technik, který obsluhoval vysílač, přijímal z Prahy, tedy odposlouchal pražskou radiofonii, tehdy se to říkala radiofonii, dnes je to rozhlasová stanice, která byla ve Kbelích a tuto zapisoval veškeré hlášení, tedy kurzy jednotlivých burzovních údajů na připravený formulář, potom přepnul anténu na vysílač, zapěl mikrofonní okruh a tyto zprávy přečetl. No tak to skutečně byly poměry tedy zajímavé a primitivní, že tak trošku groteskní. Ale možná, že by zajímalo nás a zajímalo by to jistě diváky dovědět se, kolik asi v té době mohlo být vůbec koncesionářů, kolik lidí si vlastně mohlo dovolit vlastnit v těch 20. letech svůj rozhlasový přijímač. Tak koncem roku 1923 musíme připomenout, že pražský rozhlas začal svoji činnost někdy v květnu 1923, tak koncem roku 1923 bylo celkem 47 posluchačů platících. Ovšem těch neplatících bylo jistě víc. My zde máme dlouholetého pracovníka brněnského rozhlasu, Antonína Fialu. A ten dobře zná pokračování další historie brněnského radiožurnálu a toto pokračování vede z Komárova přímo sem na střechu. Potřeba studia byla velmi nutná. Komarovský vysílač tam se nemohlo vysílat, čili bylo potřeba zřídit, a tenkrát se tomu říkalo, radioateliér. Radioateliér se mu to říkalo proto, poněvadž jinší tenkrát termín nebyl. Radiožurnál, když vysílal, pochopitelně neměl angažovaných herců. To všechno byli externisté. Tady z tohoto divadla na Veveří, ten ateliér tady v té věžičce, ten byl velmi jednoduchý. Tam bylo pár závěsů na útlum, jako ve studiu. Teď tam bylo asi 6 nebo 8 pultů. Pak tam byl klavír, bylo tam harmonium. V pozadí byla taková jakási políčka, tam byl nějaký zesilovač nebo tak něco. Já nejsem technik, já nemohu to posoudit. No a takhle se začínalo vysílat. Učinkující byli velmi rádi, když mohli učinkovat v radiožurnálu z toho důvodu, poněvadž tenkrát to byla nějaká taková zvláštní chlouba pro ty herce. Byla to jejich reklama a já nevím, co všecko. Tenkrát ani honoráře nebyly, to se všecko dělalo zdarma a z lásky k tomu podniku.
Se střechy se původně vysílalo jenom ve čtvrtek a v neděli a později se vysílání rozšířilo na každý den, ale zase jenom večer od 7 hodin do 9. Když ovšem, řekněme, bylo krásné počasí a bylo tam víc účinkujících a ono to studio nestačilo, tak co se udělalo? Prostě, jak tam byl ten mikrofon, tak vyjel prostě z těch dveří sem na tu rovnou střechu a prostě se honem přenesli nějaký ty pultičky nebo tak a začalo se vysílat na té střeše. Bohužel se kolikrát stalo, že najednou se objevil kdesi tady nad Brnem nějaký mráček. Pochopitelně, když by pršelo, tak se nemohlo vysílat. Tak co se stalo? Vypl se mikrofon a řeklo se ticho, dost, konec. A hlasitel oznámil, blíží se bouře, přerušujeme vysílání. A když řekneme, jsme u toho vzpomínání, ku příkladu, jak se dělalo, ku příkladu přesný čas. No přesný čas nebyly tenkrát chronometry, jak jsou dneska a tak dál. No tak prostě hlasitel šel a povídá, chlapci, kolik máte kdo hodin? No tak a jde vytáhl ty svoje hodinky, on to tak zkontroloval, zjistil všecko a povídal, tak pozor, ticho, budu hlásit správný čas. A odhlásil správný čas, jak asi mohlo být. A když, řekneme, se to nějak rozcházelo, tak se podíval na věž Jakubského kostela a hlásil přesný čas z věže Jakubského kostela v Brně. Jak jste slyšeli, tak brněnské studio rozhlasové, tehdejší tedy radiožurnál, mělo skutečně velmi těžké technické podmínky. Ale zase na druhé straně nutno říci, že mělo štěstí na dobré spolupracovníky. Od počátku mělo výborné techniky a našlo celou řadu obětavých tvůrčích umělců, kteří se postarali o hodnotný kulturní program. Tak například posluchač slyšeli ze střechy ještě přenos komorní hudby, například Hermanova kvarteta, anebo také na střeše účinkovalo kvarteto Lesních rohů, jmenovalo se Hubertus. A konečně k zajímavým programu se střechy patřili i výstupy s operetními umělci, které již tenkrát režíroval zasloužilý umělec Oldřich Nový. Vy přece také patříte k průkopníkům brněnského rozhlasu a proto jsme si vás sem pozvali na několik vzpomínek. No dej průkopníkům, to, průkopník to je velké slovo. Řekněme, že jsem byl přitom. No a to vaše pozvání jsem přijal hrozně rád. Já jezdím do Brna pořád jako domů, víte. Tam nahoře na střeše, kde byl první salon radiožurnálu, tam někde běhá moje mládí a hlavně tady po Veveří. Tady jsem léta bydlel. To jste měl blízko do divadla. No do starého, kde teď jsme, kde jsem vlastně po 40 letech, tak to je všecko, co zbylo ze starého divadla. To. Ano, jenom jeviště. Ze starého divadla. My jsme měli staré divadlo hrozně rádi. Lidé taky měli staré divadlo rádi. A poněvadž tehdejší název brněnského divadla bylo Národní divadlo v Brně, tak jsme říkali starému divadlu naše zlatá kaplička na Veveři. A vy jste vlastně přišel do Brna v takovou šťastnou chvíli, ano. Protože za chvíli začínal rozhlas. No za chvíli, to, ne, za chvíli, to byste se mýlili, já jsem tady byl pár let už předtím, no ale nebudeme to počítat, to je tak 5-6 let, přitom se stárne, tak to raději ne. Ale byl jste přitom, když se začal rodit rozhlas v Brně? To bylo. A to bylo zvláštní, jak si lidé to, hlavně starší lidé to v Brně přijímali. Tenkrát už vysílal, myslím, od 22. Londýna a také Eiffelovka. A jsme někomu řekli třeba, podívejte se, v Londýně někdo hraje na piano a v tu chvíli totéž bude slyšet tady v Brně. Tak někdo zaklel, někdo se pokřižoval a dost jich udělal takové gesto, co dneska vidíme, jak je na fotbal, v rozhovoru se soudcem. Udělal, ale přece jenom tak většina tomu věřila, že ano. Pochopitelně potom v 23. začala vysílat Praha a necelý rok, myslím, potom už začalo Brno. No a tam nahoře na té střeše, tam jsme vlastně začali první účinkovat. Tam jsme první, to je interesantní, my jsme tam zpočátku lezli po žebříku. Nepsali nám přilezte, ne to ne, ale lezl jsem tam po žebříku, já nevím, jestli byly schody v nepořádku nebo něco, ale lezli jsme tam po žebříku, Krajcmana. To byly zvláštní podmínky technické. Zvláštní podmínky.
No ale to se všecko s radostí překonalo. Já tak před lety jsem o tom vykládal ve škole našim mladým. A říkal jsem jim, podívejte se, jaké máte nádherné salony vysílací, odpočívárny, umývárny. Dokonce máte bife nebo velké restaurace. A my jsme tam měli jeden pokoj polepený novinami. On se polepil, deníkých tam byl, říkali, že to bude lepší akustika. Ne? A ještě jsme tam lezli po žebříku. No a já, jeden žáček tenkrát dneska celkem takový jeden z našich předních pěvců pop music, byl bariton a jako říkal tam kolegyni, která se dělá vedle, nový už zase agituje. Já to zaslech, tak já už jsem potom už nevykládal. V tom mladí nevěří. No tak ono to skutečně mladým připadá neuvěřitelné. No. A teď ještě by nás zajímalo, kdo vlastně vedl program vysílání. Tak tenkrát v těch prvopočátcích, tady byl takový agilní muž, profesor zdejší konzervatoře Ladislav Malý. Ten dával hlavně ty operní věci, dueta. Tak to dával dohromady. A prvním doprovazečem byl profesor Eduard Regler. To byl známý brněnský varháník. A teprve myslím, že prvního, pak to stalo pevný řád, 1. ledna, nebo počátkem ledna někdy nastoupil tady jaksi první vedoucí této stanice, to byl inženýr Antonín Slavik. Spokojit se natrvalo se střechou zemského domu ovšem možné nebylo. V roce 1925 se brněnský radiožurnál přestěhoval sem do těchto prostorů na novou, nyní Lidickou ulici, do čísla 18. Bylo to zde studio malé, ale už na tu dobu docela moderní. Ovšem, pokud jde o ty rozměry, tak samo vlastní studio vzniklo ze dvou pokojů, mezi nimiž se vybourala příčka. Studio bylo utlumeno těžkými látkovými závěsy, protože tehdejší nedokonalá mikrofonní technika to vyžadovala. Těmito dveřmi se vstupovalo do předsíně, která sloužila jednak za kancelář šéfa programového oddělení a jednak to byla také kancelář pro administrativní pracovníci a k tomu ještě čekárna pro účinkující. Odtud se přímo vcházelo do studia. Vedle z bývalé kuchyně byla utvořena technická kontrola. Tak jak vidíte tady to okno, bacodím, okénko, dneska už je tady i pažitka a záclona, tak tady jsem vlastně zasvětila svá mladá léta, kde jsem taky dělala konkurs a byla v 19 letech přijata do radiožurnálu. Tak ta místnost to byla kancelář, čekárna, no a přijímací, jak už tady řekl kolega, přijímací taky místnost, že kde se přijímali účinkující. No a co jsem dělala? Prostě jsem dělala na tehdejší dobu všechno. Účtování, programy, technikářku. Účinkující nám vysvětovala, kam mají jít, pravda, aby se posadili prostě, nebo kde mají text, jestli aby si to připravili všechno. No a když se někdy stalo a nepřišla nám uklízečka, tak jsem si to musela i tam tu místnost umýt. No. Ale to bylo všecko, to všecko člověk dělal hrozně rád, protože jsme byli taková malá rodina, bylo nás vlastně hrstka a těch programů, co se tehdy udělalo, to by opravdu jako nikdo nevěřil. Nejdůležitější ovšem té mé funkce bylo to, a jistě pro ně, pro ty účinkující i zajímavé a velice milé, že jsem hned po účinkování každého vypletila. A vy jste se potom přestěhovali o kousek dál. Ta nová ulice, ta vám zkrátka byla nějak určena. Radiožurnál potom se přestěhoval do čísla 16. Ano, to bylo opravdu jenom o kousíček dál, o jeden dům. A bylo to v dnešním divadle Mrštíku. A to jsme si tehdy pronajali od nějaké paní Fantové, to byl majitel toho kina Univerzum. No a to už opravdu bylo jako přepichovější. To už jsme se tam cítili daleko lépe, už tam byly dvě studia. Už tam byla taky hlasatelna, archiv, moje kancelář tam byla taky lepší už, že? Veliká čekárna, o studiích jsem mluvila, to tam byly krásný, opravdu. No a už teda se tam dalo dělat daleko víc věcí a taky jsme jich hodně udělali. A když jsme se potom přestěhovali do té nové ulice číslo 16, jak bylo kino
univerzum. Tam už byly krásné velké prostory. To nebylo jako v té osmnáctce. V té osmnáctce byla pavlač, kde účinkující museli pochopitelně stát po celé pavlači, až do místnosti studia se nevlezli. To znamená, že prostě stáli přes tu pavlač, zakroucení jako had až po schodech dolů krásně. No a teď, když se potom vyměňovali, tak to trvalo hrozně dlouhou dobu. Pochopitelně, že to trvalo dlouho, poněvadž těch 20, 30, možná, že i někdy 40 lidí, než se do těch malinkých místností vešlo, tak to trvalo, než se tam uspořádali a tak dál. A když se všechno vrátíme do toho kina Univerza, do toho prvého poschodí, jak Radiožurnál tam měl svoje studio, tak to znamená, že tam se hrávalo už potom velký, krásný scény, dokonce celé činohry, opery, operety a já nevím co všechno. Prostě to už byly krásné místnosti, výborné zařízení, tak už to tam šlo. A teď si vzpomínám na jednu věc. My jsme tam svého času hráli taky Vočapka RUR. RUR to byla hra, kde v třetím jednání má být veliký zbouření robotů. A teď Josef Ohlídal, to byl zřízenec rozhlasový, který dostal takovou zvláštní uniformu od ředitelství. On chodil jako generál v celý v zlatě. Krásně vypadal, lampasy červený a tak dál. To byl zřízenec prostě, Pepík Ohlídalův. A ten měl za úkol prostě do toho RUR zehnat všechny možný takovýhle starý báně, aby se mohli rozbíjet. No zkrátka hrozný kravál, brejgl. Když tam ty roboti připadnou prostě v tom předtím jednání tu celou továrnu, tak tam musel být hrozný kravál. Bohužel to se ta hra natáhla tak dlouho, že prostě jsme to hráli až nějak tak myslím přes 11 hodin. A teď, když přišlo to třetí jednání, když tam ty roboti začali řádit a všechno možný, to se to rozbíjelo a tak. Všecko dopadlo velmi dobře. Vysílání skončilo někdy po půlnoci, ale druhý den ráno Pepík Ohlídalů v té generálské uniformě přišel a paní domácí povídá: pane řediteli, já vám okamžitě dávám výpověď, protože včera celý osazenstvo nemohlo spát. Pak vy jste celou noc tady dělali hrozný kravál, že jo, jak k tomu přijdem. Pane řediteli, výpověď. Slyšíte populární znělku brněnské rozhlasové stanice, která po leta uváděla všechny její programy z velmi primitivního přístroje. Studio, ve kterém nyní sedíme, studio Československého rozhlasu v Brně na Leninově ulici, musí jistě připadat všem pamětníkům jako splněný sen starých průkopníků brněnského radiožurnálu a rozhodně to musí také nutit ke srovnávání tohoto studia se starými podmínkami. Na tomto pracovišti režisér ovládá celý průběh děje ve studiu, to jest dává pokyny účinkujícím a sleduje jak při natáčení, tak i při zkouškách jednotlivý, tedy celý průběh a s ním také spolupracují technici, kteří na režijním stole pomocí tlumičů k jednotlivým mikrofonům ovládají celý zvukový průběh a také zařazují z několika magnetofonů jednak zvukovou kulisu hudby nebo jiných realistických zvuků a podobně. Ovládají také další technické zařízení, jako jsou mikrofony, signalizace a podobně, které v této režii jsou zamontovány. Ještě než jsme se přestěhovali na Novou ulici, nynější Lidickou, tak se hledali nové místnosti. Inženýr Čermák najednou objevil, že kdesi u Králova pole je volná celá budova. No tak pochopitelně vzal architekta a jeli se prostě tam podívat do Králova pole. Přišli, dům se jim líbil, byl to krásný, skoro poschodový, ne teda poschodový, ale teda hezky vyhnáno, hezky, že by tam byly řekněme tři místnosti pro studio. No a inženýr Čermák povídá, no prosím vás, a nebude tady nějaký rušicí zdroj nebo něco, protože to víte, radiožurnál ten potřebuje, aby bylo ticho.
pro vysílání. A ten majitel reality povídá, kde pak, tady nic vám nebude rušit. Inženýr Čermák se podívá oknem a vidí nějakou podeselou tam továrničku. Tak povídá, no prosím vás, a co je to tam? A on povídá, to nic není, to je prachárna. Tak každou chvilku vylítne do pověstí a pak budete mít zlatý klid. No a co se týká, řekněme, takových těch groteskních scén, které se v radiožurnálu udály, tak si vzpomínám, ku příkladu, jsme byli na střeše ještě zemského domu a tam nebyla tenkrát dramaturgie, jak dneska je a tak dál. Tak režisér Šimáček povídá, Fialo, víte co, dneska večer máme radiožurnál, běžte do knihkupectví a vyberte tam nějakou vhodnou hru, krátkou nějakou aktovku a doneste ji. No tak já jsem letěl prostě do České ulice k Barvíčovi nebo k Píšovi, tam jsem vybral prostě takovou nějakou jednoaktovku s málo osobama, pochopitelně. A jsem mu donesl Šimáčkovi, Šimáček, aniž by si přečtl, o co se jedná, tak hned podle první stránky obsazení udělal. Říká, tak to bude hrát ten a ten, ten to bude hrát to a to, ten bude hrát to a to. A takhle dělal v obsazení. Já jsem ty lidi, všechny ty herce oblíkl ve Starém divadle. No a večer prostě jsme šli do toho radiožurnálu vysílat přímo, pochopitelně. Ovšem, přinejmenu do toho radiožurnálu, tam zkouška nebyla žádná, čili každý to četl, jak se říká, z listu. Jenomže každý musel mít kapesní nůž. To proto, aby, když se začalo vysílat, tak si odevzal kapesní nůž a začalo. A během této stránky, než se to dočtlo, tak si každý rozřezal, prostě obrátil a pokračoval se dál. Když ovšem ta hra byla delší, než byl limit vysílací, no tak co se stalo? Hlasatel prostě řekl dost, ticho, konec, vypl mikrofon, my jsme se trošičku odstranili od toho mikrofonku, hlasatel oznámil, slyšeli jste, vážení posluchačky a posluchači, ukázku hry té a té. Brněnský rozhlas ale nevysílal jenom ze studia. Dělali se, myslím, také přenosy z divadla, z Brněnského národního divadla a také přenosy z koncertních síní. Ano. Několikrát do měsíce jsme vysílali operu z Brněnského národního divadla. Tam jsme ze začátku používali pouze jeden mikrofon, který byl umístěn na nápovědově budce. Tu jsme se setkávali s jednou nepříjemností, že bývalo slyšet často dřív nápovědu než zpěváka. V Lužánkách jsme zase měli mikrofon umístěný na stromě, přímo proti pódiu, kde hrála vojenská hudba. A tu zase byla potíž s obecenstvem, to je s hosty, kteří seděli za stolem poblíž tohoto mikrofonu a chtěli a snažili se vždycky v přestávkách mezi jednotlivými hudebními čísly pozdravovat své známé doma. No, pokud jde o to divadlo ještě, tak později jsme používali 4 mikrofony, to už byly rajzové mikrofony uhlíkové, a ty byly rozmístěny jednak na jevišti, jednak jeden stál u orchestru a jednak jeden také pro sbory byl zavěšen v provazišti. Technik, který prováděl tento přenos po technické stránce, tak seděl v kabině, díval se oknem, malým okýnkem přímo na jeviště a podle potřeby řadil jednotlivé mikrofony a je upravoval jejich výkon, jejich sílu. Chtěl bych jenom ještě poznamenat k tomu prvnímu mikrofonu, takzvanému magnetofonu, tolik, že jeho váha byla dosti slušná, asi 15 nebo ještě víc kilo. Máme zde jednoho z prvních hlasatelů brněnského radiožurnálu. Vy jste, pane Konupko, opustil i divadlo, i studium práv a zcela jste se věnoval rozhlasu. V roce 1928 jsem dostal nabídku od radiožurnálu a stal jsem se hlasatelem. Později autorem různých zábavných her a posléze jsem se stal také vedoucím oddělení zábavných pořadů. Rád si vzpomínám na začátky rozhlasu, na ty veselé příhody a hlavně na ten, abych tak řekl, rozhlasácký pravěk. Když tady mluvil Antonín Fiala o těch hrách příliš dlouhých, já ho doplním zase hrami příliš krátkými. Tehdy
režisér Šimáček řídil u nás také vysílání pro mládež. No, pro mládež se tenkrát většinou vysílali pohádky, ano, pohádky. No a někdy se stalo, že ty pohádky byly kratší, než byl předepsaný vysílací čas. No, režisér Šimáček samozřejmě ztratil hlavu. Hned při vysílání té první pohádky rozdal novou hru účinkujícím, samozřejmě rozdělil role a hrálo se dál. Na stadioně, tam se teprve začaly vyrábět takzvané zvukové efekty. Zvukové efekty prostě nebyly, jako jsou dneska natočené na magnetofonových pásích. To se všechno muselo vyrábět přímo pro vysílání ve studiu. No a inspicient, ten musel umět všechno zkrátka. Ten musel ten zvuk vymyslet, ten ho musel udělat ve studiu na vysílání a tak dál. Ku příkladu, já jsem byl tehda inspicient, no tak jsem musel umět štěkat psa, ku příkladu. Pes od toho malinkého pudlička i do toho velkého bordardína. Prostě všechny druhý psů, mňoukání, kočky a tak dál. Ku příkladu, teď bych tak ve zkratce vám jenom ukázal, jak se tenkrát ty zvukové efekty prováděly. Ku příkladu, to byl, jak vidíte, kávový mlýnek, jo, kousek řetězu, ano, a dělal se prostě takzvaný žebříňák. A teď, když potom, řekněme, ten kočí, ten voska, měl prásknout bičem, tak se dělal bič prostě obyčejným řemenem. A když bylo potřeba, ku příkladu, déšť, no tak se muselo vymyslet zas něco jako na déšť. Tak se vzalo síto prostě a začalo se dělat déšť. A když bylo potřeba, ku příkladu, auto, který zabrzdilo prudce, no tak se to udělalo prostě obyčejnou skleničkou na sklo. Ku příkladu takhle. A teď vám ukážu něco, a to je překvapení. Tak to byl hrom, který se dělá ještě dodnes. Vyprávíme si zde o rozhlasu a bylo by, myslím, zajímavé vědět, kdo vlastně vymyslel slovo rozhlas. Slovo rozhlas, to pochází z Brna. Vymyslel ho redaktor Lidových novin Jaroslav Rejzek. Ale my jsme si vás sem, pane Konupko, nepozvali jenom jako prvního hlasatele brněnského rozhlasu. My víme, že jste také v roce 1934 založil velmi populární rádiový kabaret nazvaný Koko. Jako herci a zpěvákovi mě byla kabaretní forma velmi blízká a zdála se mi být vhodnou pro rozhlasovou interpretaci. Koko, to znamenalo kosina Konupka, tak nás nazvali naši posluchači. A ještě jednu zvláštnost měla brněnská stanice. Esperantské vysílání. To byla jediná stanice v celé Evropě, která vysílala esperanto. Herci se naučili prostě v krátkých kurzech esperanto, jak zpěváci, tak herci, a začalo se krásně vysílat. Stanice se jmenovala La Verda Stacio, zelená stanice. A vysílali se velké věci, ku příkladu La Vendita Fiancino, to jest Prodaná nevěsta, nebo La Pola Sango, Polská krev a mnoho jiných. Reportáže ze sportovních podniků tenkrát byly opravdovou kuriozitou. Vzpomeňte si, jak nadchli třeba z Eduarda Basse při psaní Klapzubový jedenáctky. Když to dnes je přímý přenos ze sportovních utkání zcela běžným programem. Takhle například vypadaly reportáže z automobilových závodů, které se jezdily u Brna na stejném okruhu, jako je dnešní Velká cena. Během let byla tato trať jen několikrát zkrácena. A možná, že se vám podařilo zahlednout i Josefa Laufra na jeho stanovišti v Žebětíně. Rozhlasový přenos z automobilových závodů, při kterém se přepojovaly reportáže hlasatelů na několika stanovištích po trati, to byla na svou dobu tenkrát skutečně velmi náročná technická záležitost. Rádio kabarety, ano. Tak jsme říkali těm večerům jako dobré pohody, že ano. Hned od začátku.
24. 25. Hned roku. Jak vznikl rozhlas? Jak vznikl rozhlas? Ano. Byli operní zpěvy a to naše byly rádiokabarety. To byla zajímavá taková, zajímavá činnost. V tom hlavně účinkovali ty členové operety, Žána Ravasová, Šeranko, a hlavně Dilda Skoch. Mě velmi pomáhal v tomhletom. To se tenkrát neexistoval archiv. Si museli členové kupovat sami ty noty u pana Barviča Novotného. Tam už byl vybraný celý sklad. No a museli se naučit a každý týden byly rádiokabarety. Každý týden. A to by mě zajímalo, stále stejní účinkující to nebyli, že? Ne. To také vám říkali doma. To je zajímavá věc, že jste se právě na to optala. Trvalo to dost dlouho, snad 2 léta. Pak jsem na to přišel, že by to bylo snad nudné. Než se proměnil vůbec celý soubor, že ano. Páč opereta se taky měnila v účinkujících. Já jsem jednou přišel do ateliéru s takovou bedničkou, kde jsem měl desky, já jsem vždycky zbožňoval gramofon. A pokusil jsem se udělat jaksi montované věci. Dal jsem desky a potom jsem to jaksi doprovázel pro konferenci, že ano. A potom naše členy a tak dále. A říkali jsme tomu gramofon ready. Já myslím diskoteka nebo tak něco. Ano, to je dnešní diskoteka. No tak vidíte, tak ono se to nemenuje už gramofon ready, ale dělá se to pořád a to mě někdy hrozně blaží. V roce 1929 se brněnský rozhlas přestěhoval na stadion, do studia na stadioně. To skutečně už bylo daleko jiné prostředí, důstojnější a zde se mohlo také dělat mnohem víc věcí, že zajímavějších technika byla k dispozici lepší. Mě by ale zase zajímala ještě jedna věc. Psali se také některé hry speciálně pro rozhlas? No to je zajímavá otázka. Možná, že vám maminka vyprávěla, že kdysi tady tenkrát v těch dobách, že Vilém Skoch, Antonín Kincel, skladatel a já jsme napsali reví. Takovou lidovou reví, která se jmenovala Z Brna do Brna. Ono to počalo tím, že Valentin Schindler, náš výtečný, když si operní tenor, že ano, ten psal do divadelních šeptů takové humorné krátké povídky, Plkačke tomu říkal. A najednou jsme jaksi měli dojem, že bylo dobrý tohoto Stréčka Křoupala z Břochova stělesnit. Ano. Jeho bratr Václav Schindler, to byl zlatý chlapec, to byl ten snad neměl nepřátel. Ten vždycky v šatně, ve starém divadle hlavně, takovým dětským hláskem, různé žertíky říkala, anekdoty. Na té jsme přijeli na to, že by z toho mohla povstat taková rozhlasová hra. Pak jsme přibrali ještě Tetičku Křoupalku. A tyhle ty rozhlasové hry, na tyhle rozhlasové hry si vzpomínám hrozně rád. No tak Brno, to je moje nejvzpomínanější angažmá vůbec. Nezapomeňte, že jsem přišel jako 20letý chlapec a byl jsem tady do 36. Tak to je, to byla krásná doba a těch vzpomínek by bylo, že by na to stačilo pět takových relací. Samozřejmě, a když se jaksi dnes vypráví o rozhlasu, musím říct, že tenkrát i tyto rádiokabarety, o kterých jsme mluvili, a ten taksi druh zábavy byl brán tady velmi vážně. Naším prvním třeba vedoucím hudebním byl Jan Janota, to byl výtečný smetanovský dirigent našeho divadla národního. Jeho žena Vlasta Kubíková, to byla vážná zpěvačka, jsem oba velmi miloval. A po něm potom Břetislav Bakala převzal tento úsek. Taky báječný kamarád, bydlel jsem u něj dlouhý čas. Takže tady se vždycky v Brně dívali na to, zábavné, že se má dostat pro lidi to nejlepší z nejlepšího. Proto nám taky všichni šli velmi vstříc. Na to si to vydrželo v Brně až do dneška. Pořád se v tomto oboru dělá tady kus dobré práce. Samozřejmě, že i divadelně to bylo totéž. Ti nejlepší lidé stají vždycky od ředitele najímána. Všichni tedy, ti lidé se starali, aby opereta byla na výši. Aby se lidem dostalo dobré zábavy. T-
Ti, kdo si pamatují začátky brněnského radiožurnálu, mohou nám jistě vytknout, že jsme nepřipomenuli celou řadu jmén a že jsme nevzpomínali na některé akce, které mají také svůj historický význam. Udělali jsme to však záměrně. Nechtěli jsme skončit jako kdysi brněnští rozhlasoví činoherci. Uprostřed věty.